Ale 12. Kladna 3500 diváků bylo zvědavo na souboj celků z chvostu tabulky. Oba týmy potřebují body jako sůl a nutno přiznat, že takovéto postavení Kladna a vlastně i Plzně se v tabulce vůbec nečekalo. Po 30 vteřinách hry se ocitl před Pejcharem Vejvoda, ale neměl moc času na skórování. Změnu skóre nezaznamenala ani backendová střela Zajíce. Jak se říká, do třetice všeho dobrého. Běžela třetí minuta utkání, Ruchař našel Židlického a ten z neuvěřitelného úhlu překonal Pejchara. 1-0. Plzeňský golman poté zmařil i nájezd Slánského. Na druhé straně to zkoušel Najda, ale Hnilička byl připraven. Pak se nádherně mezi plzeňskými zadáky prokličkoval Ton, ale plzeňského brankáře nepřekonal. Vyrovnat mohl v 15. minutě Tomáš Klimt. Nestalo se, a tak gól dalo Kladno. Konkrétně to byl Ruchař po střele Židlického. Na začátku druhé třetiny měl možnost ke skórování hostující Michal Straka. Tady zazářil Hnilička. Plzeň má problémy s koncovkou, tak to nevyužil další šanci Kucharčík. Ve 30. minutě padl gól opět do hostující branky. Do střelecké listiny se zapsal Vejvoda. Západočeši poté vystřídali brankáře. Pejchara nahradil Michal Mařík. Závěr druhé třetiny patřil Plzeňákům a jejich přesilovkám. Na 1-3 snižoval chytrou tečí Petruška. A 3 vteřiny před sirénou neudržel Hnilička puk a Straka tak snížil na rozdíl jednoho gólu. Poslední část hry přinesla nervózní hokej s malým množstvím šancí na obou stranách. Takto netrefil branku plzeňský Metlička. Pak mohl skórovat Kruliš. Na opačné straně zneškodnil Hnilička Volákovu dorážku. To hrála Plzeň přesilovku. 7 minut před koncem mohl výhru paní Poldy pojistit Ruchař, jenže Mařík jeho plán dokonale zmařil. Vše napravil Pavel Patera, bylo to v přesilovce, jeho střela znamenala vedení 4-2. To však dlouho nevydrželo, na konečných 4-3 korigoval Špaček. Jaký byl důvod vašeho střídání? No, já si myslím, že mužstvo potřebovalo změnu a byli jsme takhle domluveni s trenérem, když se nebude dařit, takže prostě půjdu z brány. A podle mého pocitu jste za ty góly nemohl. No ale muselo se prostě už udělat nějaká změna, protože prohráváme vždycky o gól a to je strašný. Já si myslím, že za toho stavu 3-0 jsme měli ještě potvrdit čtvrtým gólem. Nestalo se, no bylo to, my jsme rádi, že máme zase 2 body, že si připisujeme 2 body a že pomalu stoupáme někam do klidných vod ty tabulky. Plzeň začne vyhrávat především, až bude proměňovat své šance, protože kdo góly dává, ten vyhrává. Kladno Plzeň těsně 4-3.